Servus, nadešel čas, abych pokračoval v cestě, kterou jsem si zvolil. A nemyslím teď pokračovat v cestě, kterou začal Geralt z Rivie, když získal zpátky ukradený zaklínačský tajemství s Kermorem. Myslím svoji cestu. Cestu Let's Playera. A vzhledem k tomu, že první série byla Zaklínač 1, tak je víc než logický, že druhá série bude Zaklínač 2. Co se týče téhle hry, mý osobní hodnocení, kdybych řekl vlastně z celé trojky, tato hra, ten druhý díl mi přišel nejslabší, ale je to samý jako zvolit si nejhorší mezi čokoládovou, jahodovou a vanilkovou zmrzlinou. Je to prostě jenom osobní dojem, takže neberte to nějak jako bernou minci. Možná, že v tom hraje roli i to, že jsem hrál Zaklínače 2 hodně dlouho po Zaklínači 1 a že ta změna v ovládání vlastně v celé hře byla hodně, hodně razantní a nevím, jestli jsem na to nebyl připravený, ale možná jsem od té hry čekal něco jiného, takže možná proto, ale jak říkám, je to prostě jenom osobní hodnocení, takže neberte to nějak jako bernou minci. Druhá věc možná je to, že pořád jsem teda nebyl zkušený, když jsem to hrál, co se týče Zaklínače, takže jsem prošel vlastně tu hlavní dějovou linku a ty vedlejší úkoly jsem tak nějak trošku zanedbával a všichni víte, že prostě zanedbávat vedlejší úkoly je v Zaklínači obrovská chyba, protože vedlejší úkoly dělají Zaklínače Zaklínačem, tím, čím je. Ale teď už bez nějakých velkých a dlouhých zbytečných keců jdeme do hry. Ještě teda pro ty, kdo mě neznají, říkám si Dřevíňu a zkouším natáčet Let's Playe. Uvidíme, jestli se to bude někomu líbit. Doufám, že tahle celá série si najde svý fanoušky a pak se uvidí, co bude dál. Takže konec keců a začneme hrát. Takže tady máme teda možnost načíst Zaklínače 1, takže určitě to uděláme, protože jsem nějakým způsobem se rozhodoval a rozhodoval jsem se tak, jak jsem myslel, že je prostě správný v té první hře, takže aby jsme pokračovali a navazovali tam, kde jsem skončil v jedničce, tak určitě navážeme tady ve dvojce a nebudeme hrát od začátku. Takže poslední uloženou pozici a nejdřív teda určitě začneme s výukou, protože na konci vlastně ty výuky bude v aréně souboj a v té aréně bychom se měli dozvědět, jak velký jsem sráč. Jestli budu muset hrát na nízkou, nebo mi to doporučí střední obtížnost. Protože první dohrání mi doporučila hra, abych hrál na nízkou, ale já už nechci být takovejhle sráč, takže budu se snažit, aby to bylo na střední. A pokud na střední nebude, tak i tak si dám prostě střední, protože sráč a i když to bude znamenat, že prostě budu umírat a umírat a umírat a umírat, tak prostě to chci dohrát na střední, protože už prostě nechci říct sráč, protože to jsem použil tolikrát, tak prostě nechci být žádná malá ubrečená holčička. Tak, to je správný slovo. Takže jdeme teda pokračovat v výuce. Tak, tady to já jsem teda prošel párkrát, teďkon jsem teda začal, abych nastavil nějakým způsobem zvuk a doladil všechno, takže tohle to bude rychlý, takže já si jenom tady přečtu tohle, není třeba tady, jo, prostě mě zvou do arény, takže nebudem prostě zdržovat tady. Tak, takže jak říkám, tady prostě myší je to, není možnost ovládat jenom myší, jako to bylo v jednice, na což jsem si zvykl a právě proto je ta změna pro mě, aspoň pro mě, tak razantní, ale
Uvidíme. Snad se s tím zžiju. Who are you? I'm not gonna hurt you. Will you let me look at your wounds? Odd. You don't resemble a traveling preacher. Oh, damn the dogs, it hurts to talk. I wager my arm is the only thing keeping me in one piece. I'll find some help. Futile, I'm afraid. Around here, folk don't open their doors to strangers. You would do well to find my squire. I'd like to thrash his hide for fleeing from those corpse eaters. Consider it my final wish. I found his body by the river. Listen, let me brew you a health potion. You're no witcher, so it could kill you. But if I'm not mistaken, you already think you're dead. There's a slim chance that your body will quell the toxins and regenerate. I'll expire in this hole before I let someone turn me into a mutant. That's not how it works. Stay calm and lie still. I need to find some herbs. Tak, jdeme hledat bylinky. Natrháme kytičky. Tady hned se objeví nápověda, protože tohleto je hodně užitečná věc a já jsem za ní rád a kolikrát bych dal v Zaklínači jednice cokoliv, abych prostě tuhletu vlastnost měl. Ale bohužel přidali to až do dvojky. Takže teď teda jdeme smíchat elixír a dáme ho tady našemu novému kamarádovi. Tak namíchat, výroba dokončena. OK, tak. Doufám, že jsi už ještě neumřel. Knock back this potion. Try not to vomit. Drink it. You're still alive, so that bodes well. But you've got a ways to go before you're at full health. Now you have to sit and wait. You're no mutant, so it'll be a couple of days before you recover and we can get you out of here. Thank you, Witcher. Oh, hallowed grief! Didn't have the chance earlier. I'm Geralt of Rivia. Bolton of Ironfoot. Určitě se zeptáme, co se stalo. I wanted to try my luck in the arena, but some corpse-eaters surprised me. My horse reared and I came crashing down in full armor. They pounced upon me with their claws. Though broken, I managed to drive them off and crawl here. Pitiful story, but there it is. That could mean some paid work for me. Doubtful. If the corpses weren't eaten, they would rot, emit a stench and breed pestilence. Ah, damn the dogs! Those who fall in the arena, their bodies are cast into the ravine. The dead offer little in terms of diversion, I'm afraid. Except perhaps to monsters. Get well, Bolton of Ironford, and farewell. You must take my invitation. If but half of what I've heard about witches is true, you ought to manage well in the arena. Thanks, Bolton. I thank you. And now, Geralt of Rivia, if you've no objection, I would finally like to get some sleep. OK, no, tak dobrou noc a doufej, že tě nesežerou mrchožrouti, kamaráde. Protože to asi nebude moc dobrý místo na přespání, ale to já zjistím stejnou potíž. Who stalks the night? Be gone, cursed soul, or I'll stick the hounds on ya! Got corpse eaters on this side, so I'll take your hounds any day. A jester, eh? You're all jesters, you all think you're droll till you enter the arena. No room for joking around in there! I'm not trying to be funny. I'm soaked and I'm freezing. Let me in. Ah, a vampire. I'll not let a bloodsucker in. Oh no. I've got eels in garlic here. What do you say to that? I'll gladly submit to the eels and garlic trial, and the running water trial, and the beer trial. Who knows what you are? Evil crawls the night, corrupting the righteous. I'll wait for morn, for the cock to crow. If the rising sun don't scare you off, I'll let you in. You want me to wait here? You there! All right. Let's find a place to rest. Ok, při posránek se bojí, že jsem upír nebo nějaká jiná podivná existence. No, musíme teda tady přespát, ale samozřejmě je to jenom v rámci zácviku, takže určitě tady dáme, počkáme do svítání.
počkáme na kohoutí, kokrhání a jdeme dovnitř. Still there, foul soul? Yeah, I'm still here. And the cock has crowed. As far as being foul, well, I may smell a bit. Has it got an invitation? It has. Then it may enter. Good luck to it in the arena. Super. Tak. Zatím teda tady bude jenom, tady to necháme být, protože tady samozřejmě, jak už jsem řekl, prostě tady to jsem prošel tolikrát, že už vím, co mám dělat. No tak. Zaměřu na řidiče ve zbroji. Super. No tak. Hotovo. Pěkný útok. Silný útok. Paráda. Chápu. Já nemůžu. No. Tak tady jenom teda zatím nemáme všechny schopnosti, takže jenom tady budeme sekat. Tak, teďkonc. Tady bychom měli se naučit. Tohle ne. Tak, Ečko. Takže. Blokování. Nebo, jak se říká odborně, aspoň myslím teda, parírování. Tak, to je ono. Sleduj. Uí! Uí! OK. Super, tak teď doufám, že to bude co nejdřív. Protože tady, než se mi objeví ten... To je ono. Pěkně. Tak, paráda. A teď, ou, do prdele, ty smrade. Jsem si nestihl vybrat ještě... Ty chcípáku, ty, já jsem myslel... No tak, čau. Teď se podíváme na tu nádheru. No vida. Omlouvám se za tady to malý seknutí. Ale doufám, že to nebude. Ty krásu, moment. Vydrž, vydrž, vydrž. Proč já hořím, když se mě ani nedochcípák? Tak, co já potřebuji? Nízká kvalita, OK. Nebo co tam bylo? Znamení kven, to je fuk. Moment, vydrž, kámo, vydrž. Hned se ti budu věnovat. Paráda. Tak. Tak kde se ho vyvolal toho chrliče? Tamhle. OK, tak dáme teda teďkonc. Samozřejmě axi. Oh, to je bastard. Ty vole! Tak tady to bude trvat, protože to axi trvá hodně dlouho. Takže jsme si dali dvě rány ohněm, což by nebylo zrovna zrovna příjemný. Kdyby... Vydrž, kámo, vydrž. Tak, jeden. Pěkně. A teď igni. Tak, super. Takže to máme všechny znamení. Úhyby, blokování. A... co tam ještě bylo? A silnej tvrdý úder, nebo silnej a rychlej úder. Tak, jo. Vezmeme teda, teďkon vyzkoušíme díku, petardu a past. No tak. Kur... Ale... Dobrý. Tak. Takže moment, my máme zatím díku, takže musíme teďkon petardu. Erko. Jasný, tak poléz. No tak. No děti, já jsem... Ty velice mi tam dával do prdele, no konečně. Tak, tady chytej. Tak jsem chytej, ne? A ty tam padneš jak švestka. Tak, tady si dáme pastičku. Tak. Ale tady, Erko. No tak. Postav tu pastičku. A ono. Pryč. A postav ještě jednu. Tak. Tě zmrazí pořádně. To ti, tady ti zmrzne úsměv, kamaráde. Kruci, stál jsem moc blízko. No, nevadí. Tak, a poslední. Vyzkoušíme samozřejmě díku. Tak, šup. Tam si zmizel. A tohle je v pohodě. Jedna. Druhá. Třetí. Paráda! Tak to šlo rychleji, než jsem předpokládal.
OK, takže. Teď teda bereme určitě schopnost života a tady síla ducha, protože tady dáme, teda aby jsme zjistili, jak zmutovat, takže zmutujeme na sílu ducha. Tak. Takže to máme hotový. Tak a teďko vezmi si všechny zkoušky a tady nadchází čas poslední zkoušky. Vzít vše. Tak. Než teda nebude cesty zpět. Výcvik výuku můžeš ukončit. Odejdu branou. Neodejdu branou. Buď zemřu, anebo jiná možnost není. Takže dáme si všechno, co máme tady. Olej proti hmyzu dáme teda na stříbrný meč. Oběšenců je dáme na ocelový meč. Vylepšíme co nejvíc, protože to budu potřebovat. Jo, vážně, budu to potřebovat, protože už teď jsem posraný jak nikdy, protože tady v tom, nevím, nějak prostě ta dvojka, nevím, jestli tam jsou, nechci říct, jako špatně nastavený ty obtížnosti, ale prostě mě se tady v tom souboji neří. Tak buď jsem asi levej, nebo jsem naprostý idiot, který prostě musí hrát na nejnižší obtížnost, a nebo asi jiná možnost není. No, jdem to zkusit. Držte mi palce. Protože to budu potřebovat. Táhni meč. Tak, tady máš jeden silnej, druhý silnej, třetí silnej a čtvrtý silnej. A je konec. Už jsem na střední obtížnosti? Kde jste, smradi? Kde jste? Tak co je? Tamhle. Tady to je taky chcípák. Moment, máme igni, super. No, tak to je super. Ty vole, po něm švihnu. Ty smrade! No tak. Já po něm švihnu igni, ty vole. A on to prostě vykreje. Ty vole, ty čumíš ještě někam úplně do prdele, ty mamrde, ty vole. Kurva, chcípně! Dobře, Geralte, tak teď to bylo geniální. Ty vole, už umřeš, ty smrde. Počkej, ty vole, já tady mám druhýho, vydrž. Ty vole, už chcípni. Bastarde, zatracená. Ty krásou, tak tady to mi asi nebude dobrý moment. Ale do prdele, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Dáme si art, protože na tady toho by to mohlo působit. Tak, jeden, druhý. Ty pičo, vole, do prdele. Kurva drát. No, tak tohle nebude dobrý. To je ono, seš mrtvej pičo, super, super, hele, trpasličí lučištník, no tak to jdi do háje, kamaráde, nemám náladu na tebe, jebadě, ty vole pičo, ty vole, s tebou jsem si to ještě nevyřídil, hajzle, já doufám, že, no, tak, uvidíme, co seš zač, dobře, jo, vyšlo to, tak kde jste další, vy smradi, tak pojď, kurva, kurva, nikdy se nepoučí. Přesně tak. Jenže já bych si měl vzít stříbrný meč na tohle toho. Ty krásu, jenže tady mě bude srát, ty vole. OK, dvojku, ber dvojku, ber dvojku. A je ono, ber stříbřitej, to je ono, pojď. Pojď. Ohnilec. No tak, cože. A seš, kde je ten blbeček, ty vole? Víš co, smrade. Kurva, já bych si měl možná moment, já mám dobrý nápad, dáme kven. Prdele, mám kven na sobě. Tu prčit golem! Ty kráso! Tak tohle nebude dobrý. Tohle nebude dobrý, moment. Tady bych měl asi silným, že jo? Přesně tak, ty kráso! Co tady ten... Ty vám musím toho golema zničit, ty vole, protože... No tak! Ty vole, ti to nic neubírá, ty vole, do prdele! Ty vole, kurva drát! Moment, vydržte, hned se vám budu věnovat, vem si teda ten ocelovej a jdeme na tohohle toho píčuse, protože ten je taky pěkně sere blbeček. Tak pojď, pryč! To je ono, dobrá práce, dobrá práce! Moment, dáme si taky, ty vole. Abys viděl, jaký to je, vole, bojovat proti někomu, kdo má štít na sobě. Kruci! Ty vole, ty ještě zmizíš někam.
No, super. Ty vole, kde je tohleto? Nevím, to je fuk, ale kde je ten podělaný? Tady seš. Seš můj, ty smrade. Pocem, to je ono. Dobrá, ty vole, já mám na sobě takových, ty krásu, tak to není dobrý. Počkej, no nemám, jo, to bylo krvácení jenom, super, tak. Kde seš, tady seš. Co ty seš zač? Ty vole, proč mám zase za sebou další oblubečka? No tak pryč, to je ono, pojď. Ty vole, to prčic, kurva drát. Ale ty vole, držel jsem se hodně statečně. Kurva, vysokou. No moment, tak tady to, takhle jsem to nepředpokládal, jako to, že se mi dařilo tady. Oh, ne, protože nechci, aby to bylo moc složitý, moc obtížný. Individuální výběr, vysokou, tak tohle bylo hodně. Hodně, tak tady ty, to mám fakt radost, že se mi tohle to povedlo. Ale bohužel, tu radost prostě nemůžu sdílet do další hry, protože já už jsem tu hru dohrál. Takže vím, jaký to potom je a dám si radši střední. Ono to potom i hlavně ještě teda, abych vás uvedl na pravou míru, tak já, když jsem to teďkonc možná zkoušel asi čtyřikrát nebo čtyřikrát předtím, než teda jsem to začal teďko nahrávat tady tu výuku a po každý, nebo jednou mi vyšla střední, pak asi třikrát nízká a teďko vysoká. Takže spíš, kdybych se měl teda rozhodnout, tak bych se dal nízkou určitě, ale já si dám střední, protože nechci být prostě nějaká malá ubrečená holčička, která prostě to dojede na nízkou obtížnost. A i s tou nízkou jsem měl poprvé hodně velký problémy, takže dám tam střední a mrdat, vole, všechno, vole, jestli budu umírat tisíckrát víc, než při prvním dohrání na nízkou, jestli to je nastavený blbě, je mi to prostě fuk, jedu na střední. A komu to tady vlastně vůbec vykládám, prostě? Dobrý, stačilo, prostě rozhodl jsem se, že pojedu na střední. Vysoká mi vyšla poprvé, kdybych to hrál teďkonc ještě desetkrát, tak mi vyjde určitě zase devětkrát nízká, jednou možná střední, nebo možná ještě jednou k tomu vysoká, ale dáme to na střední. Takže už konec keců, jdeme hrát. Pravdou jest, že nenalezneš ničehož odpudivějšího než ona monstra, vědmáky zvaná, kteráž to stojí proti vší přirozenosti, neb jsou splozenci ohavného bosonáctví a démonů zívání. Jsou čelo tri bez cti, svědomí a zábran, pravými stvůrami pekel, pouze krve prolití. Něco, tak to všichni známe, všichni fanoušci Zaklínače. Od doby, kdy sjednocená Severní království porazila Nilfgaard v otevřené bitvě u Brenny, uplynulo 6 let. Na celém severu řádí hladomor a nemoci. Elfové a trpaslíci žijí v ghetech a stále více jich prchá do lesů, kde se přidávají k jednotkám skvělatel. V Temry se neznámý vrah pokouší zabít krále Foltesta, umírá však rukou Geralta z Rivie, profesionálního zabijáka nestvůr. Uplyne měsíc. Na březích řeky Pontar Foltestova armáda konečně potlačila obsanské nepokoje do prdele. Nestihl jsem to. Nevadí.
Come on, Sixes. Daddy needs you. Oh, shit! Ha! 20 orans to Grandad. Looky there. He's awake. You daft! Don't go in there! Shut it. He's in chains. Can't do a thing. Am I right, Master Geralt? Roll again! Why? The dice didn't roll! Calling me a cheat? Take it back. Look, he's awake again. Monster slayer, my ass. A regular horson. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages. Mages who experiment on them. Folks say they plow witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes. Enough! Take him down and put him in the interrogation room. I thought you died. I'm not so easy to kill. I don't believe we've been introduced. Vernon Roach. Tak. Tady je další ze změn, kterou prodělal Zaklínač 2 od Zaklínače 1. Poprvé, když jsem tak jsem dal tuhle tu možnost a myslel jsem, že Geralt řekne moc vtipný. Ale Geralt řekl fuck you, neboli ti do prdele. Což tady by se možná hodilo, protože Geralt je asi hodně nasranej, když prostě ho svážou, že jo, a mlátí ho tam. Ale asi by bylo lepší trošku klidnější přístup, takže nebudeme zbytečně škádlit tohle toho Vernona Roache. Walk around behind me if you want to shake. How foolish of me. Vess! Unshackle him. Geralt of Rivia. Care to introduce us? No, thanks. Bring something to drink. We can't sit here cotton-mouthed. You will tell me everything you remember. The entire assault. And all that happened in the Solar. And if I refuse? I shall have to beat you. I've commanded the Special Forces for a while. Got good at beating others. You're a Witcher. You'd endure much. You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow, they'll publicly gut you, skin you, and hang you. Just like that? For nothing? No. For Temeria. Downright praiseworthy. Where should I start? It was a long day. I wish to hear the important bits. Je to důležité, ale my projdeme všechny tři možnosti. Takže jdeme rovnou na to. Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle, but Foltest is not someone you refuse.
Witcher, are you up? His Majesty, King of Tiberia, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, m'lady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, m'lady. Witcher. Stupid war. Could have been such a beautiful morning. A war can never be stupid when waged by your king. Žádné moudry. Žádné války moudré neexistují. Ne, dáme tohleto. A wise war is a contradiction, Triss. Then maybe you know just how I should advise our lustful monarch. Stop falling in love, sire no further bastards, and don't wage stupid wars. Genius. You know, these bastards could vie for the throne in the future. Then we'd have an even more senseless conflict. Which doesn't change the fact that... I know. Faltest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined. But they're kings, one of whom we serve. And I'll see Faltest is summoned, protect him if need be. But once the castle falls, we leave. Did you dream of the Wild Hunt again? Mm-hmm. Tak, zeptáme se určitě na toho vraha. The unlucky assassin? How did the autopsy go? It was a nightmare. In the month since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that cart? Well, I wouldn't even call it a corpse. Foltest has some trust issues. Did you learn anything? His pupil suggested he could probably see in the dark as well as you. I couldn't put an age on him. The killer snuck past all the guards and nearly killed Foltest and me a month ago. And now you tell me he was a witcher? Possibly. I'm just saying what the autopsy showed. I haven't told anyone, nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out. You might be a savior, a king's witcher now, but masters can be as fickle as the cults they ride. One of the scouts swears he saw a dragon down by the river, claims he ran into a Scoia'tael unit. That would have been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently bowed in prayer and he escaped. A dragon? In the midst of civilization? Please. Besides, does it matter? Witchers don't hunt dragons. Or has something changed? Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon. Although it could be a forked tail or a slizzard. Maybe even an overgrown wyvern. The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends. Okay, tak jestli má takovýhle zvěry král, tak... Potěž koště. I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest. The Wild Hunt. They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape reality. People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in time. I'm sure of it. Je čas jít, Triss. All right. Time to look to the lustful king and his stupid war. I'll join you later. Okay. Takže, probudili jsme se někde ve stanu. Nevím, jak to teda, jak jsme se tady ocitli. Ale, teď tady... Takže mám krvácení 0000. Pomocí medailonu lze nacházet truhly, super. Tak se tady podíváme, jestli tady náhodou třeba něco není. Máme bylinky. Vezmu. Tak, ale... Tady si teda zkusíme, že tady vlastně žije... Good to see you. Morning, Witcher. Those blades of yours should be useful today.
žije vlastním životem. Tak, zjistil jsi něco o tom vrahovi? Foltests would be assassin. You said you'd ask around. I put the word out. I did. And? It's a riddle wrapped inside a secret. I thought you knew people who could help. I can give you any cutthroat in Temeria. Problem is, your assassin came from elsewhere. You sure? Sure as you stand before me. Pána dnešním tu se nezeptáme, tak. I did what you asked. You killed the cockatrice. Wonderful. Tough job. Routine witcher's work. I'll have your coin as soon as we finish off the lavalettes. I'll be generous, I promise. I'd like it beforehand. Promises made before battle are often hard to keep. Tak, tady se ještě podíváme, protože tady by mohli mít... Tady se podíváme, protože tady je nějaký rozhovor. Don't recognize your old mates. We're the Crinfrid Reavers. I lost my memory. As did Boholt. After the hunt for the Golden Dragon, he took a spill and hit his head on a rock. He can still be a beast in battle, but besides that, he don't do much save eat and shit. Rarely even lusts after women. I doubt that's amnesia. I'm Kennet, and this one here they call Desperate, and this is New Boy. He's apprenticing with us, like. I haven't had much luck with the monsters of late, so we enlisted. Now New Boy's gotten himself into this wager situation. Would you help us for old time's sake? I mean, we all got a little riled. But those are bygones, as I see it. We'd have set you free. The sorceress, too. Boholt was just fooling about the raping and all. S jakým znásilněním? What rape? Shut your trap, Desperate. The Witcher don't remember. Waste of words to remind him. We're old mates, that's that. So you'd have raped this old mate? Just the sorceress. You were there to kill the dragon, the sorceress too. The peasants wanted at it, everyone did. But there was only one prize. And we argued, there was some commotion, a regular rumble in fact. We tied you up like hogs, meaning you and the sorceress, and went after the beast. But that dragon thrashed us so hard, we spent the next half year licking our wounds. And you done freed yourselves of your bonds. Who was the sorceress? Raven-haired she was. Remember her name, Desperate? Conifer or some such. So, willing to help some old friends, Witcher? No, tak jako když jste mě svázali. Ale zeptáme se, o co jde. What kind of trouble are you in now? It's a matter of life, death, and quite a bit of coin in point of fact. New boy bet a knight that he'll survive the assault and his shirt and knickers alone. We'd drunk a bit by then, I admit, but a wager's a wager. Our honor's at stake. A soldier's honor versus a knight's. I think I get it. The very core of the matter, Witcher. We're slated to go in the first wave, so the going's liable to be hard. New boy's brave, but he can't survive by courage alone. In any case, we've come into this bauble that's supposed to protect him, magically-like. You mind casting an expert's glance at it, seeing as sorcery and such is not strange to you? Let me see this bauble. Your wolf medallion, I saw it shake. It reacts to magic. So it's true, what the priest said. Hear that, new boy? You'll be safe. We'll fleece that knight, we will. No, nevím, ty vole, si jako tady to může pomoct. Where did you get this talisman? We came by it, let's say. We were on patrol, see, and ran into a couple of novice priestesses praying at this shrine. They were nice, smiling and all. We done wanted to take them two on patrol, but... Shut it! Boholt had one of his rare moments of clairvoyance, went rummaging in the shrine and found the amulet. Who knows what goes on in that head of his, but every now and then he wakes up as good old Boholt. Aye, he still cuts them down with a single wallop. In any case, we took the amulet and went off to find the rest of the patrol. Were the wonders we saw. First, ran into some squirrels, vicious ones, arrows flying everywhere, but we came through untouched. Barely three of the others still standing when a dragon swooped down, the elves fell to their knees, and we all legged it. The amulet's magic for certain. Though it failed to protect the shrine from your patrolling. Aye, true.
Well, now we don't know what to think. No. Nevím. There's clearly magic in the trinket, but I doubt it'll deflect swords or arrows. Shit, I knew it. I told you so, you idiot. Screw honor. Don your metal, new boy. You'll go into battle, confessional and all. So be it. Though I'd like to have fleeced the noble. Damn shame. Super, takže jsme si tady pokecali. Tak, tady asi už nebudeme zkoušet nic jiného. Možná ještě jsou ranění. Tady jsou ranění. Tady teda musím asi... Jo, prostě tady se žije vlastním životem, jako v každém vojenském táboře. A já musím jít tamhle. Moment, tady ještě teda něco, než to tady ukončím, protože asi budeme pokračovat až příště. Ty vole, ale musím usek hlavou, blbečku. Greetings. Can I interest you in a worthy cause? We could use your support. What's the cause? A veterans fund for former fighting men of need. Uh-huh. Found anyone gullible enough to fall for that? There's nothing to fall for. It's just some arm wrestling. Arm wrestling? Yeah, why? You put down some coin and we wrestle. Win and the pot is yours. Lose and... well, the coin goes to the fund. Care to test your strength? Jasně. Proč ne? O, tak dáme zatím jeden. We'll skin them alive! Tak, tady je důležitý držet ten ukazatel. V tomhletom posuvným, no prčic, no tak zpátky, to je ono, pojď, a mám tě. Takhle se to dělá. Well, that's some strength you've got in that arm of yours. Ah, they're in for a super, dostali jsme teda jeden orének, nebo dostali, vyhráli jsme jeden orének a... můžeme pokračovat. Takže, tady teda nebudeme nikým vymýšlet. Tak, tady asi nemá cenu. Tak, tamhle půjdeme nahoru. Ale to až příští epizodě. Myslím, že tady jsme si ukázali pro dnešek dost. Takže doufám, že teda se nebudete zlobit, když to tady ukončím. A příště se podíváme teda, jak to všechno bylo. Takže, díky moc, že jste se podívali, díky moc za každý komentář, budu rád za každou zprávu a to bude pro dnešek všechno. Takže, díky moc, mějte se, uvidíme se u další epizody a servus.